Zdravím vás u jubilejního 20. dílu mého pořadu dvojí metr a i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude hodně o ekonomice, ten vládní dešník, inflace, jmenování nového guvernéra České národní banky. Bude velmi zajímavý dvojí metr. A na konci, na konci jsem si dovolil opět komentář Miroslava Kalouska. Takže se máte na co těšit. Ale než to zahájím dnes, tak výjimečně připomenu ten živák, který připravuji na konci května, už teďka na začátku. Já jsem vždycky o tom mluvil na konci. Tak. Na konci května bude živák, to znamená, budete mi moct položit otázky. Já jsem vás vždycky vyzýval, abyste v té diskusi, která je pod tím videem, mi tam napsali nějaký dotaz nebo okruhy, o kterých se budete chtít bavit, a dali tam heslo živák. Tak zatím se tam objevili tři nebo čtyři. Pan Jiří se bude ptát, nebo zajímají ho hromadné žaloby, pana Vítka, proč jsem kandidoval za ano, a pan Tomáš se ptá na vývoj cen elektřiny. Takže takhle to prosím, pište v té diskusi dál, protože v momentě, kdy v tom živáku nebudou tam aktuálně naskakovat ty otázky, tak já budu čerpat už takhle z nazbíraných e, okruhů a témat pod heslem živák. Takže pište dál a my se dneska pouštíme do 20. dílu. Minulý týden jsme si připomněli výročí konce druhé světové války a i do toho zasáhla e, současná doba a ta šílenost a princip kolektivní viny. Podívejte se. Zdeněk zib primátor hlavního města Prahy. Každý třetí voják sovětské armády, která Prahu osvobozovala, byl ukrajinského původu. Dnes naopak musíme my podpořit boj ukrajinských vojáků, a to nejen symbolicky, ale také prakticky. Bojují totiž nejen za sebe, ale i za nás. No a teď tam vidíte tu fotku, jak si pan primátor to připomněl, ukrajinské vlajky. Já rozumím tomu a věnoval jsem se tady tomu v několika dílech válka na Ukrajině, kdo je agresor, kdo se brání a tak dále. Nebudu se k tomu vracet, ale je za mě neuvěřitelný tohleto jakoby promítat do, do, historie. To prostě to není možný. Když si rozebereme to, co tam napsal pan primátor, plyne teda z toho, že když třetina těch e, sovětských vojáků byla e, z Ukrajiny, e, tak dvě třetiny tedy byla rusové. A to znamená, a že ty, kteří padli, tak to se jako připomínat dneska už nesmíme. Nebo jako co tím pan primátor chtěl říct. Tu třetinu těch Ukrajinců jo, a ty dvě třetiny Rusů nikoliv. Když to potom rozebereme dál, tak e, co z toho plyne? Že při osvobozování v roce 1945 byla ta třetina sovětských vojáků byla Ukrajinci, No a při vstupu vojsk Varšavské smlouvy v roce 68, kde byli teda různí vojáci že jo, z Polska, Rumunska, Bulharska, prostě z Varšavské, ze zemí Varšavské smlouvy, dneska se hodně zdůrazní Rusové, že jo, okupovali nás Rusové jenom, no tak v té logice z těch sovětských vojáků tam taky byla ta třetina Ukrajinců a dvě třetiny Rusů. No ale to se najednou do toho současného narrativu nehodí to prostě jako, já se omlouvám za tenhle ten jako rozbor, jo, ale to už mě fakt přijde jako přepálený, jako by vracet tu současnou situaci a dívat se současnou optikou na události v roce 45 nebo 68. Takže znova, jestliže platí, že třetina sovětských vojáků v roce 45 byli Ukrajinci, podobný poměr se dá očekávat, že byli i v roce 68. To znamená, že oni nás tady i okupovali. A nebo neplatí ani jedno. A nebo prostě jako nepromítejme současnou situaci do situace před mnoha desítkami let. Pak jako je, to, je, už, je, už, je už, toho moc, je už toho moc. Jdeme dál. Ekonomická situace. Tohle to mi přišlo, asi to znáte ze sociálních sítí. Desatero občana, platné od 1. 1. 1. 2022. Netopit, nesvítit, nevařit, nejezdit, nestavět, nekouřit, nepít, nejíst maso, šetřit na důchod a na pohřeb, platit, držet hubu, neprotestovat a stále se usmívat. Tak, eh, tak to, toto s určitou nadsázkou eh, ti lidé takhle vnímají. Já se jim ani často teda nevidím. Eh, nedivím, když vidím, jak eh, ty eh, politici reagují na tu současnou ekonomickou situaci. Mimochodem, já v rámci finanční gramotnosti e, jsem radil celou řadu těch věcí, které jsem teďka e, tady přečetl v rámci osvěty. A já vám tady něco takového přečtu pro kontext. Tudíž reklama na mojí první knihu, minule jsem měl tu druhou, teďka je ta první konec finančních ne negramotů v Čechách. A já tam v pasáži, halíře dělají talíře, píšu. Úspory nám doma leží doslova všude kolem nás. Stačí se jen dívat, trochu přemýšlet, nebýt pohodlný. Špatné těsnění u oken, nesprávné větrání, nezateplená nemovitost, ošizené izolace. Eh, pak tady máme dlouhodobé ponechávání nepoužívaných přístrojů v režimu standby mimochodem, to je docela zásadní věc. Eh, ten pohotovostní režim, televize, počítač, přehrávač, čiskárny a tak dále, a tak dále, může dělat až 10% spotřeby. Neekonomické chování, například při vaření, plné konvice vody kvůli jednomu šálku čaje, vyhazování potravin, při přimítí nádobí, čištění zubů pod tekoucí vodou. Tak a já jsem to poslední, to čištění zubů před tekoucí vodou, tak jsem si to spočítal a pokud tehdy jsem psal, pokud ta voda stála 80 korun za kubík, to 8 halířů za litr a člověk si čistí dvakrát denně zuby, a nechá to téct po dobu čištění zubů, tak tam proteče 20 litrů, nebudu teďka zdržovat, 1200 korun tím pro hospodaří za rok, což vypadá jako neuvěřitelně. Takže takhle já jsem to tam rozebral, pak tam mám nějaké další rady, tabulky, kolik člověk denně spotřebuje vody, praní, mytí rukou, zalévání, splachování a tak dále, kde se dá ušetřit. Ano, pokud jde o osvětu, tak to smysl za mě má. Pokud to, se to ale postaví tak, jak to třeba možná nešikovně řekla předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová Adamová, že by se lidé měli uskromnit, protože žijí si nad poměry, tak mě to přijde, tak to přijde trochu trapný, tak mě to přijde nevhodný, nevhodný do téhle doby. Osvěta, ano, v nějakém kontextu, ale vlastně těm lidem to vyčítat nebo jim radit v této chvíli, a ono to ani není rada, nebo spí... tak mě nepřijde správně. Tak a teďka pár věd k té inflaci, protože ono to spolu souvisí. Určitě si pamatujete před volbami, že, byla, že bylo heslo, s kterým pěti koalicemi mimo jiné také vyhrála ty volby, a to byla Babišova drahota. A to jsme se bavili o inflaci 5,3, 5, jestli si dobře vzpomínám. Tak dneska je inflace přes 14 a já neslyším od těch samých lidí říkat fialová drahota. Jo? Tak buď platí obojí, že premiér nese zodpovědnost za tu míru inflace, anebo ne. Buď to platí vždy, nebo nikdy. Ale jako hodit to tu předchozí inflaci jenom na premiéra, vynechat z toho Českou národní banku, ten kontext té situace COVID, dneska je Ukrajina, předtím byl COVID. A teď tiše promlčet těch 14%, tak, tak opět mě nepřijde fér. A s tím souvisí s tou inflací. A i s tou ekonomickou situací, ten deštník, já jsem to na začátku avizoval, deštník proti drahotě. Minulý týden vznikl ten web, který se jmenuje právě Deštník proti drahotě. A teď si pojďme stručně rozebrat, co tam je. Vláda se chlubí, že dává lidem 100 miliard. Ale to není pravda. To není pravda. Když se podíváte, z těch 100 miliard je 47 miliard, je valorizace důchodů. Ta se bude valorizovat na dvakrát nebo na třikrát dokonce vlastně v tomhle, tom, v tomhle tom, kalendářním roce a to je nějaký 47 miliard možná více. Ale to je ze zákona. To by se dělo, ať by tam byla jakákoliv vláda. To do toho vůbec nemůžete započítat. Tím se ta vláda nemůže chlubit. To je prostě ze zákona, to je daný. 12 miliard je zvýšená sleva na poplatníka. No ta byla schválená předchozí vládu, předchozí sněmovnou. Takže to je, to je ta setrvačnost, to je dědictví. S tím zase ta vláda nemá nic společného. 10 miliard je ten příspěvek na to dítě pro ty rodiny, které budou mít méně než milion v hrubém. Pamatujete, jsem to mluvil minule, že to bylo méně než milion v čistém, ta původní verze. Tak my vlastně dneska nevíme, jak to bude postavené, jak bude konstrukce tohle příspěvku. Takže nevíme, ale to je 10 miliard. 2,5 miliardy, miliardy příspěvek na bydlení. No to je tak složitý, že se do toho skoro nikomu nechce. To znamená, že to využívá drtivá menšina lidí, kteří by mohli si o to požádat. Jinými slovy, dostáváme se někam na třetinu těch 100 miliard a ještě možná níže. Takže vláda se deštníkem chlubí 100 miliardy, ale ve skutečnosti je to buď ze zákona, nebo je to dědictví z minulosti, nebo se teďka ještě neví, jak to bude postavené, nebo ten dotační program, nebo ta vize nefunguje. Takže to je výsledek toho deštníku. Já jsem komentoval v televizi, mě to připomíná ten citát a tím bych ukončil tuto rubriku Marka Twaina, který řekl bankéř, je člověk, který vám půjčí deštník, když svítí sluníčko a chce ho zpátky vrátit, když začne pršet. Bohužel mi to připomíná vlastně chování této vlády. Minulý týden Měla vláda projednávat návrh milostivého léta číslo 2, to je to, o čem já jsem mluvil, co chystáme na podzim. V této chvíli je to přerušeno na základě žádosti Legislativní rady vlády. My jsme ten návrh, když jsme to projednávali s Markem Výborným a s Ministerstvem spravedlnosti, tak jsme to vlastně připravovali jako přechodné ustanovení v zásadě. Nicméně to asi není legislativně čisté podle legislativců a je potřeba z toho udělat klasickou novelu. To znamená, že teď se to vrátí. Já doufám, že tento týden to vláda projedná milostivé to dvě. Na tom obsahu a to, jak jsem to tady popisoval, se nic nemění. Já se k tomu budu potom vracet v nějakém detailu a budu to tady neustále připomínat, abyste to neminuli a abyste případně to milostivé léto dvě využili. Ale v této chvíli je to prostě taková jakoby legislativní nějaký jakoby detail. Já to je spíš říkám pro informaci, abyste zaznamenali, že vláda to projednala, přerušila, teď se k tomu vrátí. Ta konstrukce bude jiná, ale obsah zůstává stejný. To je podstata. Proč o tom mluvím a co mě potěšilo, a to je ten druhý obrázek, je, že se to milostivé léto, představte si, dostalo do pořadu na lovu. Tak tím bych chtěl poděkovat televizi Nova, pořadu na lovu, mě to hrozně potěšilo, zlepšilo mi tu náladu. jako fakt, jako vážně, víte, já jsem se i teďka pousmál, jo, tam je, tam se pan moderátor ptá, akce Českého státu na pomoc lidem v exekuci, která byla spuštěna v roce 2021, se nazývá, a teď jsou tam varianty. Ze stop chudobě, milostivé léto, vidíte. Tak on to uhodl jak soutěžící, tak i ten lovec. Já jsem to sem dal, mě to fakt jako udělalo velkou radost a to jsou takové ty radosti, které každého politika potěší. No a v rubrice politická hyperkorektnost se mi podařilo spojit politickou korektnost a slovo dvojí, dvojí metr. Já bych to nazval dvojitá politická nekorektnost. Ta první je ten základní citát, ten samotný citát. Jednou dosáhne tolerance takové úrovně, že bude inteligentním lidem zakázáno přemýšlet, aby se hlupáci neurazili. Citát Dostojevského. Mimochodem, myslím si, že krásně zapadá do dnešní politicky hyperkorektní doby. A já na to upozorňuju neustále. A, a ten citát je, jako by byl dneška. Ta, ta druhá nekorektnost je, že jde o citát ruského autora, což jako dneska se tak trochu v té honbě proti všemu ruskému nemusí líbit, takže to tak jako je nekorektní. Tady připomenu, jak se tady ruší některé ty baletní představení a tak dále, nebudu se k tomu vracet. Takže tohle mi poslal jeden z diváků, je to dvojitá politická nekorektnost. Do rubriky Dvojí metr jsem tentokrát zařadil dvě věci. Jak už tady vedle mě vidíte, první je titulek, z jednoho webu nepřipoutaný ministr Válek zaslouží pochvalu. Opět upozornil na důležitost bezpečnostních pásů. Před 14 dny jel pan ministr zdravotnictví bez bezpečnostních pásů. A tady o tom byl nějaký článek, kde je, je pravda fér, je potřeba říct, že v tom článku byl kritizován za to, ale ten titulek je ten, co jsem vám teďka přečetl. No, a jeden z diváků mi poslal, že asi před rokem. Byl na tom webu článek, který se věnoval nepřipoutané ten, tehdy Aleně Šilerové. A teď se podívejte na ten titulek. Nepřipoutaná ministrně financí ohrožovala muže před sebou. Těžko věřit, že jí jde o lidi. Takže krásný dvojí metr, ono se to úplně plní samo, jak vidíte. Ono se to plní samo, od začátku do konce. Eh, tak situace je úplně stejná. Prostě nepřipoutaný politik v autě, vzádu. Jednou je to popsáno pozitivně nebo pozitivně neutrálně, podruhé negativně. Jedna a tatáž situace, jak se dá uchopit. Můžete říct, že pak v, v tom článku je to pak popsáno e, samozřejmě už potom přesněji, a tam už ty politici dostávají co proto, ale všichni víme, že lidé se věnují zejména titulku, popisku pod fotku, pod fotky, či perexu a podobným věcem. Pak už málo kdo jde úplně do detailu toho celého článku. Ale krásný dvojmetr. Druhý dvojmetr se týká jmenování Aleše Michla guvernérem České národní banky. Pamatujete si, když Česká národní banka loni začala zvedat úrokové sazby. Tu 85 bazických bodů, 3 čtvrtě procentního bodu, tu o půl procentního bodu, o jeden procentní bod. A my jsme to nějakým způsobem komentovali. Já si jako dneska pamatuju, kdy v posledním týdnu před volbami byla debata v České televizi, kde byli lídři za Prahu a Jakub železný moderátor se tenkrát ptal všech těch lídrů, co říkáte na zvýšení úrokové sazby ze strany České národní banky. Jenom u mě jediného se nezeptal, co říkám já, ale co říkám na to, že to docela razantně komentovala Anana Schillerová a jestli tím nezasahuje do nezávislosti e, centrální banky. A já jsem tenkrát řekl, nezasahuje, přece politik může komentovat, jestli souhlasí nebo nesouhlasí s tím zvýšením úrokových sazeb. No a vidíte, měsíce sešel s měsícem, prezident jmenoval Aleše Michla guvernérem České národní banky a najednou do toho e, mluví kde kdo, docela razantně, to nejsou takové ty neutrální komentáře, ale docela razantní stanoviska a o zasahování do nezávislosti centrální banky nikde neslyšíte. Takže komentovat zvýšení úrokové sazby vadí, komentovat jo, to rozhodnutí a razantně říkat a mít jako soudy, hodnotící soudy o tom, Aleš Michl, co to bude znamenat, že to je špatný rozhodnutí a podobně to zasahování do České národní banky a její nezávislosti není. Myslím si, že takovou třešničku tomu dala reportáž v pořadu 168 hodin včera, kterou jsem tady teďka jako zařadil, úplně mimo to, to jsem vůbec neměl připravené, já si tu přípravu dělám přes víkend, určitě ne v neděli večer, kde vlastně ta reportáž o tom, že byl, že byl jmenován Aleš Michl, tak se zase tam hledal ten oslý můstek, aby tam bylo zase nějaké spojení s Ano a s Babišem. Byť teď jsme už půl roku v opozici. Tím oslým můstkem je, že zvýšení úrokových sazeb zvyšuje úroky pro Agrofert. Jinými slovy, ta zkratka je, kdo je proti zvýšení úrokových sazeb, vlastně chrání Agrofert, který má spoustu úvěrů, aby se mu jako nezdražily ty úvěry. Protože je úplně absurdní, je potřeba zvýšení úrokové, úrokových sazeb. Zdražuje hypotéky všem. Jenom letos bude končit fixace 100 000 lidí. 100 000 lidí pozná ten obrovský skok, který měli před třemi nebo před pěti lety a který budou mít teď přes 5 Zdražují se i úvěry pro podnikatele. A ty to zase promítnou do cen, takže se nám zdraží všem i výrobky a služby díky tomu. To znamená, jako to přece neplatí ta zkratka úplně mimoňská, že kdo je proti zvyšování úrokových sazeb, tak tím snad jako chrání agrofer. A taková zkratka tam byla, tam byla použita. Takže to mě vyprovokovalo udělat takový drobný, když už jsme dneska v tom celém díle o té ekonomice, exkurs k té inflaci. Za prvé, inflace může být. Inflace může být buď jako Primárně místní nebo dovezená. To, co zažíváme my, je ve směs, neříkám úplně, ale dovezená. Ty ceny komodit, to, to, to je otázka celosvětových cen, celosvětového trhu, celoevropského trhu, zaviněná covidem, teďka válkou na Ukrajině. Pak může být inflace poptávková nebo nabídková. Když je poptávková, co má lidé, mají spoustu peněz, chodí do obchodu, utrácí a roztáčí jo, tu, inflaci, to inflaci, tu spirálu. Tak v té chvíli, kdy se zvýší úroková sazba, tak to má nějaký smysl. Lidé přestanou utrácet, začnou ukládat, stahují se peníze z trhu, když to takhle zjednoduším. Ale v momentě, kdy ta inflace je nabídková, což je tenhle případ, nabídková, protože se zvyšují všechny ceny, které ovlivňují tu nabídkovou cenu, to znamená doprava, pohoné hmoty, energie, všechny komodity, všechny produkty, které se obchodují v celoevropském, celosvětovém měřítku, tak, tak je ta inflace nabídková. drtě většiny je, je toto, co teďka zažíváme, nabídková inflace. A tam zvýšení úrokové sazby nemá ten efekt. A teď si řekněme, proč. Já jsem tady zaznamenal tři taková tvrzení. A tady mám prostor je vysvětlit. Je hodně peněz v ekonomice, může za to ta předchozí vláda. E, tak se podívejte na Spojené státy tam dochází takzvanému kvantitativní, kvantitativnímu uvolňování peněz. Tam se prostě tisknou peníze a vrhají se do ekonomiky. A inflace tam není takhle vysoká. Takže v tomhle tom to není. To je takové to prosté zjednodušení, skoro až někdy výčitka. Předchozí vláda zvýšila platy hasičům, policistům, učitelům, lékařům, sestřičkám a, to je jako, a ty teda zavinili a ty jsou tedy příčinou té inflace. Takhle to není. Nízké úrokové sazby. A je proto je třeba zvyšovat. No, to taky není pravda. V Americe jsme někde na, na nule, nebo těsně nad nulou. ECB, Evropská centrální banka, taktéž My, tady poslední rok, každé, skoro každé zasedání centrální banka zvyšuje úrokovou sazbu. A s tou inflací to vůbec nějakým způsobem nehlo. Tam je potřeba říct, jaké, jaké to má důsledky. I centrální banka přiznává, že zvyšování úrokové sazby má spoždění 12 až 18 měsíců, abych řekl těch 12, ten rok jako než se to chytne, to opatření. No jo, ale ten vliv na cenu peněz, to znamená zvýšení úrokových sazeb u hypoték nebo u úvěrů, to má okamžitě. To znamená, my to uvidíme až za rok, ale všem se ten život zdraží už teď. Poslední věc plošné opatření, plošné opatření, že je proinflační. Protože mi říkáme, že součástí toho, co se teďka děje, by mělo být nějaké plošné opatření. Zaprvé to není pravda, protože když snížíte, DPH, to my navrhujeme, tak to naopak sníží tu inflaci, sníží to tu cenu. Ale dobře, plošné opatření, jak už jsem tady řekl, zavedlo 24 z 27 zemí Evropské unie. Takže by tam měla být logicky ta inflace vyšší, když zavedli plošné opatření, které implikuje inflaci nebo zvýšenou inflaci. No a není to tak. V těch zemích je inflace nižší. Takže ti, co zavedli plošné opatření, nemají automaticky vyšší inflaci, mají naopak nižší. Takže tolik stručné vysvětlení, trochu jsem se nechal unést, ale ten dvojí metr při tom jmenování Aleše Michla guvernérem České národní banky mě nenechalo chladným a jsme si udělali takové okénko do ekonomiky, když už tady mám konec finančních negramotů v Čechách. No a abyste věděli, jak se nám to krásně propojuje, čím se nechci chválit, ale tak jsem to už teďka udělal je, že poslední rubrika, což jsou zajímavé komentáře ze sociálních sítí, tak jsem si vybral komentář Miroslava Kaluska, který byl ministrem financí. Dneska to bylo celé o ekonomice, o financí, o inflaci, o centrální bance. Tak, tak se nám tohle krásně jako uzavře. Jakkoliv tedy ten jeho komentář se ekonomiky vůbec netýkal. Hrdinové bez přívlastků. Asi zahynou, protože prezident Zelensky miluje přívlastky, medaile a pomníky. Opravdové hrdiny zachránit nechce. Jaký by to byl příběh bez mrtvých hrdinů? Obdivuji hrdinství Ukrajinců, nevěří mediální strategii prezidenta Zelenského. Stojí moc životů. Mě to zaujalo v té otevřenosti, protože v dnešní době, když někdo kritizuje prezidenta Zelenského, tak si prostě říká o nějakou nálepku. Kalousek evidentně se do toho pustil, tu nálepku pravděpodobně nedostane, nebo nedostal. Nicméně mě to prostě samotný ten komentář, který je kritický k prezidentovi Ukrajiny, zaujal. A to jsem teda netušil, jak se to bude vyvíjet. Takže jsem si tam jako uložil do toho scénáře pro dnešek jenom tenhle ten komentář. No jo, ale on to vlastně podobně zřejmě cítil i Jan Zahradil z ODS, který to komentoval tady někdo zlobí. Nebo že by se z toho vyklubal tak trochu snad prokremelský trolling, takovou nálepku lze dnes vyfasovat skoro zadarmo. Mají už to elfové zaneseno ve svazku? A ne, není to fake. Takhle komentoval vlastně tenhle ten předchozí komentář Miroslava Kalouska Jan zahradil. Protože také asi zřejmě ho zaujalo ta, ta kritika toho zlenského. No a ono to pokračovalo dál. Takže já si myslel, že tím to jakoby skončí. vlastně ten a já se s váma už rozloučím. No a že jsem to fakt jako dobře zvolil, je, že to pokračovalo dál a Miroslav Kalousek reagoval na Jana Zahradila. Nesnáším lacinou manipulaci. Bohužel ji občas vidím i v kievské propagandě. Jakkoliv jsem bezvýhradný obdivovatel ukrajinského hrdinství. Pokud však chce moji alergii používat obdivovatel diktátorských režimů Jan Zahradil, svůj příspěvek mažu a nikdy už mu nedám příležitost. To znamená, nakonec, vidíte, já jsem to v nějaké chvíli udělal print screen a nakonec Miroslav Kalousek, nevím jestli na základě pouze teda toho komentáře Jana Zahradila a nebo i možná nějakých kritických komentářů, že se teďka nehodí kritizovat pana prezidenta Zelenského, tak nakonec to Miroslav Kalousek smazal. Takže vidíte, ten pořad vlastně tady slouží i tomu, že vám tady představují věci, které už na tom Twitteru nenajdete. No, a tím bych se normálně rozloučil, ale já kromě živáků vás vizuji ještě k jedné věci. Posílejte mi kromě tipů na tyto zajímavé komentáře i zajímavé obrázky, fotky koaličních, ale i opozičních politiků. Já je zde příště představím v této rubrice zajímavé komentáře, tak to může být třeba zajímavý prostor ze sociálních sítích, nebo co, o čem se píše na sociálních sítích nebo co tam najdeme tak mi prosím posílejte různé fotky, nějaké ironické, sarkastické, zajímavé. Já mám i něco, co vyšlo směrem k mé osobě, takže já to budu brát i na sebe, ze sebe si udělám strandu, žádná obava. No a tím bych se pro dnešek rozloučil a znovu připomínám, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky.